Chystáte-li se na rekonstrukci bytu s využitím sádrokartonu jako Alena, podívejte se na toto video, ve kterém Alena prozradí současnou dispozici bytu a změny, které plánuje provést. Dozvíte se, jaký typ sádrokartonu Rigips bude použit na stěnách i stropech a jaký designový prvek plánuje Alena vytvořit ze sádrokartonu v obývacím pokoji. Pohodové sledování přeje Pavel Tesárek. V minulém videu jsme navštívili Alenu a zeptali se jí, co jí motivovalo k nákupu bytu a k jeho rekonstrukci. Dneska jsme se do Alenina bytu vrátili, abychom zjistili, jaká byla původní dispozice domu a co Alena chystá nového. Aleno, zdravím vás, dobrý den. Dobrý den. Prozraďte mi, jak vypadá ta současná dispozice a jaký máte plán, jaký budete měnit? Tak současná dispozice, momentálně se nacházíme v předsíni. A po pravé straně máme umakartové jádro, kde se nachází oddělená toaleta a s koupelnou. Je to vlastně klasický vzhled bytového jádra v panelovém domě. A dále se dostáváme do obývacího pokoje, který je propojený s kuchyní. A po levé straně, když vyjdu do předsíně, tak je šatna oddělená od ložnice. Spatřujete vy, protože jste z oboru, spatřujete vy nějaké zásadní problémy v té současné dispozici, která tady je? Mně osobně některé věci vadí, například oddělená šatna od ložnice, přijde mi zbytečné chodit přes předsíň. Jinak dispozice byla už, tak dejme tomu před 10 lety upravena, kdy byla propojená kuchyně s obývacím pokojem, což mi vyhovuje, ale zásadní problém vidím každopádně v umakartovém jádře. Alena se rozhodla úpravy dispozice svého bytu vyřešit použitím sádrokartonu Rigips. Příčky budou realizovány z vysokopevnostního sádrokartonu Rigips Habito a podledy ze sádrokartonu Rigips Active Air, který neutralizuje formaldehyd a zajistí v bytě čistý vzduch po generace. Aleno, jak bude vypadat nová dispozice bytu? Nová dispozice, představovala bych si, že zachovám oddělený záchod a dále by následovala koupelna, která by byla o něco zmenšená. S tím, že bych rozšířila prostor kuchyně, aby se vytvořil i větší prostor pro jídelní stůl. Zachovám propojení obývacího pokoje s kuchyní a taky velká změna bude propojení šatny s ložnicí, abych zvětšila dispozici. Vy už ten projekt, jak to nově bude vypadat, máte hotový. Kreslila jste si ho úplně sama, nebo se na něm někdo ještě podílel? Kreslila jsem ho sama. Byt, jak už jsem zmínila, jsem pořizovala s rodiči, kteří mi pomáhali vlastně při výběru a zároveň se snažili mi poskytnout rady a tipy, jak bych si mohla byt zalepit. Vy jste vlastně teď těsně předtím, než se pustíte do samotného bourání, musela jste nějaká povolení speciální vyřizovat? Požadavek na to přímo není, protože nezasahuji do statické funkce domu, ale přesto jsem vlastně podala žádost o schválení na město, že nějak nekoliduju s městem a zároveň neomezuju další osoby. V obývacím pokoji naprojektovala Alena do stropního podhledu světelnou rampu pro zajištění nepřímého osvětlení. Jak postupovat při realizaci světelné rampy, se dozvíte v jednom z příštích videí. Projekt svého bytu má Alena promyšlený a díky své profesi také velmi dobře zpracovaný. Jak bude rekonstrukce prakticky probíhat, se sem přijedeme s kamerou podívat zase příště. Mějte se pěkně a ať se vám daří.